Číselný obor 0 až 100, strana 4, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Vypočítejte, to se řekne. Tady nevím, jestli sčítat nebo odčítat. Je tady jenom napsáno sčítanec, sčítanec, součet. Ale už v těch názvech slyším sčítání, sčítanec, sčítanec. Takže se bude jednat o sčítání. Toto je bude. První sčítanec, toto bude druhý sčítanec. A výsledek součet. Takže doplníme sčítanec 72 plus sčítanec 6. 72 plus 6 rovná se 78. A to doplníme do tabulky. Tak, jako příklad by to stačilo. Důležité je, že víme, že sčítanec, sčítanec, součet jsou čísla u sčítání. Jdeme dál. Menšenec, menšitel, rozdíl. Tady odčítání v tom neslyším nikde. Takže když sčítanec, sčítanec, součet bylo sčítání, tak tady to bude odčítání. A znova menšenec je první číslo, mínus Menšitel, druhé číslo, a výsledek se nazývá rozdíl. Doplníme 77, menšenec minus 6. Menšitel, 77 minus 6 rovná se 71, což je výsledek, který se jmenuje rozdíl. Doplním do tabulky. Rozumíte? Důležité zapamatování, menšenec, menšitel, rozdíl. Tak a tohle šlo rychle, to si myslím, že jste si zapamatovali a pochopili. Tak něco ještě obtížnějšího. Pane, žádný výsledek, samé příklady. Jak pak se toto PEXASO sohraje? Tak, to vám vysvětlím. Vždycky jednu k dvojici tvoří sčítání a odčítání. 86 minus 3 rovná se 83, čili hledám kartičku se sčítáním, která bude mít stejný výsledek. Čili rozdíl se musí rovnat součtu. Tady je to 83 oboje. Tak, jdeme hledat dál. Sčítání, čili součet těchto čísel je 66, a teď hledám. Výsledek odčítání, čili rozdíl, který se také bude rovnat 66. Čili uh, tyto příklady jsou v desítkách, čili mělo by to být někde nějaká 60. tady 8 minus 2 je 6, takže 68 minus 2 rovná se 66. 82. Hledám rozdíl 82. Takže něco na 80. A tady 7 minus 5, to mě pomohlo. Výborně. Součet 75 a teď hledám rozdíl 75. Takže něco tady. 8 minus 3, 5, takže 78 minus 3, 75. Je to tak? Výborně. Rozdíl těchto čísel je 95, takže teď hledám součet 95. Takže něco 90, 90, 90 tady. 95. Vidíte, jak si lehce můžete pomoci. Rozdíl je tady 96, takže hledám součet 96. 90, tady 96. Rozdíl 74, hledám součet 74 a ten je pod tím. Součet 97, a rozdíl 97 je pod tím a teď už to bude lehké. Rozdíl 67. Součet 67 a tohle už patří k sobě. No, toto mi trvalo trošku déle, takže fajn. Vraťte se do tabulek, vypočítejte tabulky. No, a když se budete chtět ještě pobavit, tak na interaktivní tabuli klidně tohle cvičení.